Pěkný den, dnes ještě jednou u mikrofonu Tomáš obořil Forex Trader a teď už teda mohu říct, že ten druhý obchod byl měnový pár EURGBP, který vypadal v mých očích velice skvěle. Tam bylo zase víc proměných, které mi dávaly smysl. Za prvé teda bylo to tady zase do nějakého paternu dvojitého dna, úplně na konci takového Docela rozvleklého kanálu, který trval velmi dlouhou dobu. My jsme ho taky docela dlouhou dobu pozorovali. Vlastně tady na tom dně, relativně teda, se vytvořil krásný pattern Morningstaru, který jsem si nemohl nechat ujít, protože v rámci toho kanálu, který tam byl pro mě teda v dnešní den velmi rozhodující, tak to vypadalo prostě dobře. Když se trošku odzumujeme, tak vlastně můžeme ten kanál docela dobře pozorovat. On vypadal nějakým takovýmhle způsobem. Tady měl tu spodní část, tady měl tu horní část a to je přesně ta cesta, kterou já jsem se vydával. Já jsem se vydával vlastně po tomto, na tomto relativním teda dnu, po tomto signálu, vlastně v rámci tohoto kanálu směrem nahoru ta cesta se teda vyplnila, vyplnila se poměrně rychleji, než jsem vůbec očekával. Nicméně ta podporná hodnota, nebo informace tady v rámci toho páru pro mě dnes byla ta, že tady byl teda jeden odraz, druhý odraz, třetí odraz, čtvrtý odraz, pátý odraz, šestý odraz. A to jsou, jak víte, prostě věci, které jsou pro mě zajímavé, protože v tom kanálu ta cena už se zdržovala velice dlouho a po šestém odrazu už většinou má ta cena tendenci vyrazit někam ven. No a proto jsem vzal tady ten pattern a proto si současně myslím ještě teď, teda už teda po výstupu, ale myslím si, že protože i z druhé strany už tam bylo jako dost takových jakoby otěrek nebo oděrek té ceny, že prostě z toho hrance ta pára musí ven. Tak si myslím, že možná jsem neudělal úplně dobře na tom výstupu, i když jako jsem rád za to tepl, ale že ta cena by se skutečně jako mohla natáhnout klidně ještě někam dál. No a aby toho nebylo málo, tak já jsem vám tady před několika ani ne hodinami, před nějakou dobou uh, ukazoval ten svůj večerní obchod, který v noci uzavřel, uh, bylo to euro na ZD. A aby toho nebylo málo, tak já jsem tady mluvil o tom, že tady by se vlastně cena mohla vyformovat uh, do nějak, z dvojitého dna do nějakého trojitého. A ono to nějak klaplo, protože skutečně uh, tady se vytvořil to na ten krásný uh, opět teda Morningstar. No a jak vidíte, tak nemohl jsem jinak. No. Je to Trojité dno a jsem tady v obchodě a tentokrát nedržím jako včera do tohoto místa, ale jak jsem říkal, tady je nějaká úroveň tohoto neklajnu, řekněme, tak držím spíše víc pod ní, pod tu neklajnu a zase to odpovídá 55, stejně jako včera. Takže uvidíme, jestli tohoto bude fungovat nebo ne, zatím to funguje. Uvidíme, jestli to bude fungovat až úplně do konce. Necháme se překvapit, ale za mě je to zase situace která dává smysl a to i tou optikou, že už jsem teda držel vlastně večer euro, dneska jsem držel toto euro a že ta eura prostě se mi zdají, že dneska prostě chtějí a že mohou fungovat až teda na euro dolar, který na vypadá úplně nějak skvěle, ale tyhle ty eura s těmi krosy docela dobře vypadají. To je ode mě už dneska takto veřejně všechno. Mějte se prima a mějte pěkný den.